10 hodin a 6 minut. Dobré dopoledne vám přejeme ze Sadové kolonády na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Jan Žurka. Já bych si nikdy nedovolil slovutnou českou herečku oslovit Jan Žurkou, protože takhle se jí tedy mezi kolegy říká. Kdyby tady v Karlových Varech neměl premiéru dokument, který se jmenuje právě Jan Žurka, a o Ivě Janžurové, to natočila její dcera Teodora Remundová. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. No a je naší povinností na začátek omluvit Ivu Janžurovou, která bohužel z pracovních důvodů musela účast na tom dnešním rozhovoru odložit nebo přeložit. Prostě nepřijde, takhle to chci říct. Ale my to chápeme. A může to být o to zábavnější, protože já bych všechny ty otázky, které jsem měl připravené, na Ivu Janžurovou položím Teodoře a schválně, jak se s tím poperete. Jo. Já jsem viděl jsem ten dokument včera, teda přes počítač, jo, poslali mi ten link, zatímco vy jste měli premiéru v Městském divadle. Shodou okolností na České televizi šla asi 500 repríza Nemocnice na kraji města. A já jsem čekal, kdy v tom dokumentu jako zazní taky a maminko, jaká ten, vy říkáte Ivuško, že jo? Ivuško, ta sestra Huňková, to se ti hrálo jak... Ono to tam není? Není. Proč? Není. No, tak jestli jste to viděl, ten viděl dokument, tak si na to musíte umět odpovědět sám. To bych se neptal, kdybych si uměl odpovědět. Ale. No, my jsme museli samozřejmě podstoupit nelehkou cestu nebo nelehkou redukci toho všeho, co Ivuška natočila. Nebo moje maminka mě už někdo i vyčítá, že ji říkám Ivuško, co už jsem se s tím taky setkala, tak já už budu asi opatrnější. Ne? Ne, nemám být. Tak tím pádem Ivuška, jí vlastně zpřítomní, takže jakoby Ivuška tady mezi námi byla. No. A někomu to asi zní nějak divně, ale to je jedno, asi člověk nemůže brát ohledy na každýho. Takže my jsme museli se stříhačem Jakubem Hejnou velice pečlivě vážit vlastně, co do toho dokumentu použijeme. A vlastně nám to pak ukázal způsob, jakým jsme ten dokument vyprávěli, nebo ta linka, která si říkala sama o to, které ty ukázky nebo kousíčky z těch jejich filmů se tam dostanou, protože my to neděláme jako encyklopedii, nebo to si může každý dohledat a myslím, že existují i knížky o Ivušce, takže to, anebo právě podívat se přímo na ty originální díla, když má zájem a my jsme prostě to udělali po svém, museli jsme zvolit nějaký přístup. No. Ještě jeden takový dotaz, fakt jsem to viděl. No. Co je to tam za želvu? No, ta želva, no a tak, když jste to viděl, tak musíte vědět, co je to ale za to už želva. Mě zapomínáte po druhé. Tam prostě občas je archivní záběr černobílej no, na se... želvu, která jde želvým krokem, takovým tempem. No. Tak to se tam vysvětluje. My diváka nenecháváme jako v pochybách, kde se to vysvětlí v tom počátku toho filmu, protože to a to je... To jsem asi přepnul na tu nemocnici zrovna. Jo. To je ta želva, která vlastně s Ivuškou žila v tom rodným domě a žila si tam po svým. Prostě tvor, který sám o sobě existoval v její blízkosti od jejího narození, který se tam přišel od někud, těžko říct odkud, není to želva, kterou by si ty rodiče koupili pro děti, jako se to dneska dělá, tak ona se tam tak jako existovala a nám se stala taková unikátní věc, protože ty majitelé, kteří dneska ten dům vlastní, ten rodný dům, tak ve svém archivu zase pánovi, který teda již zemřel, ale byl tím prvním kupcem toho domu a byl to taky nadšený amatér filmovej tehdejší, že točil na osmičku, na filmový materiál, tak on tu želvu zachytil. A je to tato želva, která tam vlastně s Ivuškou vyrůstala. A já jsem si říkala, že ta želva je vlastně nějakým způsobem hezkým symbolem i toho její existence. A nechali jsme na tom divákovi, nechtěli jsme mu to podsouvat tím, že to budeme říkat polopatisticky. Ať si myslí každý sám, ať si do toho přece ještě máme nějaký zbytky představivosti, ještě nějaký zbytky představivosti nám nevybily všechny ty
obrazy, který na nás dnešní doba chrlí, tak to nechávám na tom divákovi. A jsou lidi, kteří k tomu mají dál, a jsou lidi, kteří to zase mají hrozně rádi. A já vám vysvětluju, ta želva, to je prostě svědek Ivuščinýho dětství. A její, jako, a zároveň je to symbol toho jejího, podle mě, té existence, protože člověk, když něco chce dokázat, tak vlastně prochází určitě těžkýma zkouškama a musí se naučit je od sebe nějak jako odrážet. A to je ten krunýř, že jo? To je ten tvrdý obal a pod ním je ale to masíčko a pod ním je ten tvor, který je živej. Jako no. Takže proto želva. A se na to musíte podívat ještě jednou. Musíte jít do toho kina, abyste si to vychutnali. Bylo vyprodáno, no. To už nebyly lístky. No to nevadí, ale právě my 26. září to uvádíme do distribuce. A právě chceme vyzvat i diváky, jako jste vy, kteří třeba to pouze zhlédli na monitoru a ještě v rychlosti festivalového dění a nemohli si to vychutnat a prožít do hloubky, tak abyste vzal celou svoji, všechny svoje tři chlapce, které máte a jejich rodiny a manželku a šli na to do kina, protože si, a pak si udělali třeba večeři hezkou a takhle bychom to chtěli s našema dámama z PR, s Luckou a s Klárou propagovat, protože si myslím, že si to lidi můžou takhle ještě líp užít ten film dohromady. S tou večeři, ano, to už jste mě dobře, odhadla jste mě správně, že nejsem nejpozornější divák, nejenom kvůli festivalovému rytmu, ale kvůli té nemocnici na kraji města. Neměli to dávat, když jsem se zrovna díval na Ivušku. Proč mám mít chuť na večeři potom? Já vím proč, protože já vím, poslouchejte, pozorný divák, jo. Ten dokument končí, že Teodora říká mamince Ivušce, že se pokusila nahlédnout do jejího nitra a Ivuška říká, moje nitro se ptá, jaký je ten sejra, nebo něco takového, že jo, tam je na konci. Ne, já bych za svoje nitro řekla. Já jsem říkala, jestli se mi podařilo trošku to její nitro nějako odkrýt v tom dokumentu a ona říká, že já bych za svoje nitro řekla, že tenhle sýr byl moc dobrý a ukazuje takovej obal, už jenom obal od nějakého dobrýho sýru, takže jste se aspoň na něco chytil, na sýr. No. A pamatuju si, že 26. září má mít na premiéru. Teodora Remundová je naším milým hostem. Kdy vás napadlo, že by bylo dobré natočit něco o mamince? No, já jsem dlouho se bránila, nebo vůbec vlastně jsem nechtěla nikdy točit voní dokument, to většinou ty televizní nějaký různý krátký formy, které existují, tak točili různí jiní kolegové. A já jsem si říkala, že nechci jaksi využívat toho jejího, zneužívat její popularity a budovat se na to svoji kariéru, to jsem vlastně nechtěla. Takže jsem vždycky dokumenty točila úplně o něčem jiným a potom, když vy jste mě představili jako herečku dokumentaristku, já jsem to herecí dělala v jedné fázi svého života, ale teď už se tomu zase tak až moc nevěnuju. Takže zase špatně, že? Ne, no, musím vás opravovat dneska po ránu, nevím, jestli byl pan Bokor na nějakém večírku, nebo to těžko. Ne, díval se na nemocnici na kraji města a na váš dokument. No právě, tam máte ty díry, to je třeba, abyste se ještě s tou manželkou po 26. září, kdy to budeme uvádět a distribuce. Šel jako podívat. Rozená markeťačka, to opravdu. S celou rodinou, potom půjdete na večeři, to už bychom se cyklili. A vy tam taky vezmete svoje tři děti? Já je tam samozřejmě. Tak Že si naše děti můžou spolu hrát třeba. Jo. Ale no to by mohli, no, ale nevím. Ten můj 40-letý by si vzal kostky, leporelo. Dobře. Tak s Toníčkem, ten je ochoten, každýho, kdo je ochoten s ním hrát. Nebo jestli by si mohli prohlížet kartičky fotbalistů, to by šlo. Ano. To je jeho největší vášeň.
To jsme z Pokémonu jsme se přesunuli do prohlížení kartiček fotbalistů, ale já jsem se teď oddálila od té vaší otázky, toho, jestli jsem chtěla točit ten film, takže nechtěla. Pak teda jsem ještě vám říkala, že teď spíš režíruju, než hraju. Nevím, jestli se k tomu nějak ještě přichomejtnu k tomu herectví, je to možné, já to nevylučuju, ale zatím to nemám nějakým reálným plánu, ale tu Ivušku jsem se rozhodla točit, protože ona měla nějaký výročí, to teď nebudu říkat jaký, pardon, protože jsem tady ohrozila váš laptop, dotykem pro řidiče, kteří nás poslouchají, to vysvětluju. Nevidějí obraz. Tak, vy máte teď zavřené oči. No, protože se soustředím, abych vám odpověděla na tu otázku. Kterou jsem taky zapomněl. A nezapomněl. Ne, no tak já jsem ji právě nezapomněla díky těm očím, protože se snažila udržet myšlenku. Takže banální otázka, kdy jste se rozhodla natočit o mamince film, se pro vás stala nezapomenutelnou. To si napíšu do své žurnalistické historie. Tak, že... Odpověď je, že jsem si řekla najednou, že bych to měla natočit, že to je trapný, že když je to moje profese, že bych to měla do toho jít. Myslela jsem si, že to bude hrozně jednoduchý, jakože všichni budou to po mně, jakože budou rádi. A to se pak ukázalo, že není úplně tak a že těm lidem hlavně jako vadí těm, co rozhodují o těch některým. Teda Česká televize byla skvělá, ta nám vyšla vstříc, ale některým jiným jako vadilo, že jsme jako příbuzný, že já jsem její dcera, Tak to byl takový paradox toho, že já jsem jako vlastně se tomu vyhýbala a pak, když jsem se pro to už rozhodla, řekla jsem si, to musím, jako i z takový jako nějaký, jako ne povinnosti, ale prostě tak chápala jsem to jako jakou povinnost, tak chápala jsem to jako povinnost to udělat, tak z pozice toho režiséra dokumentárních filmů, tak jsem najednou zjistila, že to je vlastně překážka objektivní, jako že já jsem dcera. Že ty lidi si... celý, kteří rozhodovali o tom, jestli teda by nám na to jako přispěli, takže že ačkoliv jsme se teda hodně snažili, takže furt toto byla jako věc, kterou namítali, že já jako dcera nemám odstup a já nevím, co mysleli, jako že budu tu Ivušku nějak jako adorovat příliš, nebo jo, nevím, co přesně. Chci si ještě s některými o tom promluvit, jako s těma lidma, protože to bylo opravdu... Nebuďte slušná, zvláštní. Řekněte jména. Ne, to nebudu říkat. Já to vlastně nechci moc jako úplně vám vysvětlit, protože ty věci jsou složitý. Stejně by se vám to nepovedlo. Právě. Pro vás je problém pochopit želvu jako symbol moudrosti a dlouhověkosti, že jo? A jisté krunýřovitosti. Krunýřovitosti. Přitom sám musíte tak trochu být taky želva ve své pozici, že? No. No. Jsme na velší přítomnosti. Mám krunýř i vepředu. Ne, to je břicho, pardon. Teodora Remundová odpověděla na otázku, proč natočila film o své mamince. Tak Honza Svěrák taky natočil o tatínkovi. Jako mě tam nepřijde nic divného. Naopak, jako... Spíš jsem se ptal, co Sabina, vaše starší sestra, na to. No to ještě neviděla. Ta tam má takový, jako, že, takový pikantní scény, že? Takže to jsem zvědavá, co řekne. Co řekne, tečka. No tak ona viděla tu kameru, ne? Viděla při to těch, jo, pikantních scénách. Jo, to nebyla skrytá kamera. Tam. No to nebyla skrytá kamera, to ona věděla, že tam je kamera... Ale mně se líbilo, ona byla taková přirozená před tím, že se nám, myslím, povedlo, nebo mně se to povedlo. Je trošku tak jako... Tak proto to ještě neviděla. Jo, je trošku vydloubnout s Ivuškou z takového toho jako hraní před tou kamerou na ten dokument, jako takže tam najednou byly takový jako přirozenější, mi přijde, nebo... No, takže to si myslím, že je hezký na tom... Je to určitě hezké. Zapomněla jste dodat, že 26. září je premiéra dokumentárního snímku Janžurka, který natočila a v
včera se to promítalo tady v Karlových Varech, Teodora Remundová, což možná jste pochopili z té předchozí odpovědi, že je dcera Ivy Janžurové. Za já pět se minut, takhle i představuju. Tak vy už jste na to, Teodoro, zvyklá, ne? Tak jako před lidma premiéra nějaká, víte, co se má dělat, jak přijde ta delegace, někdo vás tam načeše, nalíčí. No, já jsem na to jako vlastně zvyklá, nezvyklá, protože jako zase premiéry nemám moc často, protože ty dokumenty vždycky člověk dělá dlouho, buď když jsou distribuční, jak je dělá dlouho, a když jsou televizní, tak tam není tato, kolem toho ten cirkus, bych řekla. A já jsem vlastně se vám tady už svěřila teď v pauze. Vy byste chtěla, abych vám to všem vyprávěla. Já vám to budu vyprávět teďko, jak já jsem to... Všimněte si, že mlčím. Jak jsem to nezvládla, tu garderobu včera. Já jsem totiž si to dlouho připravovala předem, to je pravda, doma ještě. Takže já mám doma takový krásný šaty, který teda si snad vezmu na tu pražskou premiéru, která bude probíhat těsně před naší distribuční premiérou 26. září. To už si budu pamatovat i já. Tak ty mám, a pak jsem si řekla, ty si nevezmu do těch varů, protože jsou ty moc teplý. A teď zároveň jsem musela připravit syna, který odjíždí na skautský tábor, dneska už odjel teda, takže jsem nejdřív se zabývala tím balením těch jeho věcí, což já teda balení nenávidím, jo. To já mám, mě u toho naskakuje, jak mám třetí už to dítě, mě u toho naskakuje ten stres těch odjezdů a toho, co všecko zapomenu, co tam není, a už dostávám tu takovou tu zrychlenej tep. Tepová frekvence. Tep, no. A takže se dostávám do strašného stresu, to s tím bych měla něco dělat, taky nějakou želvu pozorovat u toho příště. Ale zase ta želva je pomalá, tak bych potřeboval nějaký jiný asi stimul. Něco jakýho rychlejšího tvora. No ale takže já jsem balila toho svého syna a když jsem měla odjet, tak si říkala, vyjedeme až druhý den v 11 hodin, to se ráno zabalím. Jenomže já jsem nemohla usnout. A teď, jak jsem nemohla usnout, tak už byly 2 hodiny a jsem si říkala, no tak ráno se musím aspoň vyspat, se vyspím toto. A takhle jsem to odsouvala, takže já jsem vlastně potom, a teď my bydlíme v jednom domě s Ivuškou, paní Janžurovou. A teď ona nějak teďkonc má takový období, kde je strašně jako přesná a vyžaduje, aby všichni, protože jako ona si představí, přijede řidič z Karlových Varů a on přece jako musí zase někam odjet a musí tam být přesně. Takže ona vyžadovala, už na mě volala, já neměla ještě vůbec nic skoro v kufru, bylo 4 hodiny před odjezdem, tak já snad pak naházela ty věci tak jako opravdu od voka. No a teď se přiblížila teda ta premiéra, aby jsme se dostali k tomu, a já jsem... Oni nám jako dělali vlasy, tady si vyfoukají, vlastně je krásný, že vám ten festival poskytne, teda, že vám vyfouká ty vlasy, které většinou nosím takhle za uho, někde prostě úplně nemám čas, že se nějak úplně krášlit, tak já se radši nedívám do zrcadla, takže to je výhoda, protože když se díváte do zrcadla, tak vlastně v tu chvíli nabidete ty pochybnosti. Ale zase na druhou stranu si všímám, že paní Janžurová, která teda nemohla dneska přijít, tak vám ji trošku jako taky představit. Ona nosí hřeben, což jsem zjistila, že je jako dobrý. Jako vždycky se učesat. Jako nemusíte se vlastně nutně dívat do toho zrcadla, ale je dobrý se učesat, protože vás náhodou, pak se někde náhodou uvidíte, jak vypadáte, tak je to výhodnější mít ty vlasy učesen. Ale když se nemusíte, nedíváte do toho zrcadla, takže vlastně jste v pohodě, protože nevíte, jak vypadáte. No. To není narážka na vás, pane Pokorný, že byste se měl učesat. Je už asi 10. No, takže já jsem takhle, oni mě učesali, a teď najednou přiběhla ta asistentka toho festeřka, a musíte být s panem Ebenem, máte rozhovor, a teď já jsem si představila ten kufr plnej těch zmačkaných jako věcí, tak jsem si říkala, Ježiši Kriste, do toho přiběhla paní fotografka skvělá, která mě fotila, mám nádhernou fotografii, byste mě chtěli vidět, jak opravdu vypadám, tak si kupte časopis,
Časopis Styl, Právo. Já jsem dokonce říkala, že si vyrobím masku z toho a že bych tady s tím jako chodila, protože jsem věděla, že jinak to dopadne špatně. Jako všechny ty fotografie, na kterých se vidím, tak vždycky dělám Ježíši Kriste. To přece nejsem já. Protože já mám výhodu, já se vidím hezčí, než jsem. Jako, takže se mi dobře žije vlastně. Jenom se nesmím vidět vlastně na těch fotografiích, jako reálných. Jako tady paní Hatašová tam mě vyfotila tak, jak jako si tak představuju, že vypadám. Jako. A takže teď ta paní Hatašová říká, že jsme si slíbili, že se vyfotíte s paní maminkou, se vyfotíte. A teď já jsem viděla, tak já, ona mě udělala tak krásno a jí musím vyhovět. Teď jsem běžela do toho pokoje, teď jsem si vzala ty šaty nějaký, který byly, teď jsem si říkala, teď si ještě vyžehlím. Tak dokonce jsem teda opravdu kousek té sukně vyžehlila. Vzala jsem si to a teď, jak jsem si to oblíkala, to jsou šaty, které mám asi 20 let, tak jsem zjistila, že mají tady díru, jo. A to jsem si ještě koupila, to už jsem hodně intimní, já jsem si koupila takový jako, protože neuznávám žádný zásahy do těla, tak jsem si koupila, jakože někdy člověk z nervozity se trošku spotí, jak jsem si koupila takový polštářky na ty... Podpaží. To existuje, to mi říká ta Hatašová na tom focení, že existuje, protože tam jsem přišla v modrých šatech a jak jsem samozřejmě byla v tom stresu, že za ty fotografie budu vypadat příšerně, tak jsem se propotila a tak ona říká, no Teodoro, to jsou takový slipový vložky, to se tam dává. A já jsem si říkala, to si ženy kupují ty slipový vložky, jako ty, víte co, to už jsem moc intimní, že si tam dávají ty. Ale pak jsem zjistila, že skutečně existují jako přímo na to, jako, tak jsou ženy, které si udělají ten botox. To pak se prej nepodíte. Ale to mi přijde divný zase, že vlastně ten pot jako neodchází z toho těla, že to je přirozený. To se mu někomu dělá, nějakýmu posluchači, co asi dělá už špatně. Tak jsem já si... myslím, že naprosto splňujete poslání média veřejné služby šířit o světu. Tak jsem si tam snažila narvat ty vložky a teď jsem si říká, tady bude ta díra a to bude to, bude to bílý. Ale víte, že se trochu potíte. Dneska už jsem to ani neskoušela. No, takže, tak a teď, jo, a poslední kapka byla, že si koupila punčocháč. A teď jsem si říká, žena ve zralém věku, nejlepším věku, my říkáme, s Ivuškou jsme si furt fandíme, jsme mladý, krásný. A tak jsem si koupila takový, jako, tamhle vidím, ahoj, kamarádka. Tak jsem si koupila takový jako ty punčocháče, který jako vám mají jako trošku stahnout takový to břicho, jako jo. Který jako... Přední krůníř. To mi říká furt můj syn, ty máš ale roztomilý bříško vždycky. A já říkám, co mi to říkáš, já jsem štíhlá. A on zase znova... No a tak já jsem si koupila tyhle punčocháče, jenomže ty punčocháče vůbec nešly nandat, jako jo. Takže já jsem si říkala, tak to nemůžu. A napadlo mě, když ty jsi si vzala ty běhací, protože já chodím běhat teďkon, já jsem chodila před 10 lety běhat a teďkon to chci, jako teď jsem byla v Chorvatsku a jsem chodila běhat a fakt mi to šlo, můj muž mě obdivoval, že ráno jsem si vyběhla, tak jsem si chtěla natáhnout ty legíny, aby vlastně jsem si říkala, aby mi nebyla taky zima, to byla taky úvaha. A říkala jsem si, že taky vlastně splnějí ten účel toho, protože oni jsou takový, že jo, no, jenomže oni ty legíny, oni jsou takový tlustý, jako. A hlavně, když jsem si je natáhla a už ta Hatašová tam běhala jako s tím fotoaparátem, pan Eben jako taky, který mi teda hned řekl, dobrý den Sabino, tak ten mě hned usadil. Ten nevěděl. Dneska ty moderátoři nestojí za nic. On vůbec nevěděl, kdo jsem, taky prakticky. Ale to, já už jsem, my jsme zvyklí za sábou. Ale takže, a teď já tam se, já v těch legínách, v těch roztrhaných šatech, s těma vlastně, no, já jsem dělala tohle, já jsem takhle držela pro posluchače, pro řidiče teďko, kteří nás nevidí, tak já jsem nějaké ty ruce
jako jsem se snažila mít ty ruce, ono to taky člověk neuhlídá, takhle připažený. A teď do toho pan prezident přichází v nádherném oblečení se svojí manželkou, prostě, kteří jsou takový prostě úplně plujou jako luxusním, jako, nebo v kom, prostě jsou elegantním stylu. No, v nepotivém oblečení. A teď furt mě se říká, a vždycky přišla třeba Lucie tady, naše, nebo Klára Vrlíčková, Lucie Metka, jsou naše PR-istky, 26. září přichází do kin náš dokument, Jan Žurka, přijďte všichni. Takže ty říká, a jak se cítíš? Jak se cítíš? Je to skvělý, máme skvělý ohlasy, jako všem se to moc líbí, jak se cítíš? A teď všichni se mě ptali, jak se cítím, jako jo. A já jsem prostě... pak jsme byli ještě na večeři a já jsem úplně tak jako mlčela, pak jsem si říkala, to je šílený, a on říká, ty nemluvíš, ty nic neříkáš, tak jako jaký máš pocity? Takže takovej byl ten premiérový den. Jste si to nechávala až na dnešek, že jo? Že? Těch pár postřehů. Já jsem kladl tu otázku v 11:45, podle toho našeho formátu, na tu odpověď byla asi minuta a půl, ale skvěle, skvěle jste to dala do 3/4. Výborná historka. Já si myslím, že tam hraje roli ještě jedna věc, že Lenka Hatašová, na kterou jste tedy vzpomněla, tak víte, kde začínala? No to nevím. No, v rozhlase jako technička. Ano. Jako je tady mistr zvuku, tak tam, kdyby nešla fotit, tak tady by mohla sedět Lenka. Jo. Ale nesedí. A jak to souvisí s tím mými právě? To souvisí tak, že byste vlastně o ní mluvila pochvalně. Jako vlastně skoro o každém, kdo pracuje v rádiu. Teodora Hermundová, naším hostem. Posloucháte Radiožurnál, sledujete rozhovor s Teodorou Hermundovou. Když jste měla před chvíli jaký ten krásný monolog o focení, pocení a oblékání, tak jsem si říkal, kdyby některý z vašich synů se rozhodl, že o vás natočí dokument, jo, tak to by bylo materiálu. By měl za hodinu třeba 2 hodiny. To vám k tomu ještě něco řeknu zajímavého, ale chci vám říct, že taky ten rozhovor, vy říkáte monolog, ale vy mě k tomu inspirujete nějakým způsobem. Ptám tak špatně, že radši mluvíte sama. Máte nějakou určitou energii, kterou jste na začátku do toho vnesl a já jako, to je moje, jako bych řekla... Poslouchejte. Teda já nevím, jak to skončí, jo, taky. Profesní deformace, ale opravdu, že se vazbím na tu energii toho druhého člověka. Takže myslím si, že celý tenhle ten můj monolog a to, co vám tady říkám, tak za to nese zodpovědnost tady pan Pokorný. Ano, ano. A ze zákona šéfredaktor Radiožurnálu. Takže nám je to úplně jedno. Já vám něco chci říct k tomu. Já jsem se chtěl na něco zeptat, ale... Ne, vy jste se ptal na ten dokument. Jo. No, Ivuška má velikou konkurenci, se zjistilo teďko, protože můj syn Alfred, který je nejstarší, je mu 21 let, tak šel sledovat fotbal do hospody a tam potkal, tam byl se svým nějakým kumpánem a ještě tam potkal nějakého třetího takového mladíka, který tam taky sledoval ten fotbal a on mu říkal, jo, se představil, on říkal, že jsme hostička. Jsme hostička, ano, ne Jan Žura, že jo, potatínkovi hostička nebo Remunda, prostě hostička. A on říkal, a on je, Fred je zvyklý na to, že někdo se třeba díví, že, nebo nějak se na něj zahlíží, když řekne, že je vnuk Ivy Jan Žurový, jo. Ale tak to tady vůbec tohodle nezajímalo, tohodle toho člověka. A on říkal, ty seš hostička a tvůj otec je Tomáš Hostička? A ano. Z té filharmonie? No, z té filharmonie. A on říkal, no. A říkal, no to je přece legenda český filharmonie. A teď jsme zjistili teda tím pádem, že ten můj muž, ačkoliv je tutý hráč, jo, to není jako virtuos, jako teda, já mu říkám samozřejmě, že je virtuos, ale někdy, ale... On se brání, říká, to ne, ale to o tom mi v životě nejde. Ne, ale on je v tomhle tom docela dobře vybalancovaný, že vlastně nemá z toho mindráky, že je tu ty hráč. No, ale on se i přesto stal legendou, jak se jsme zjistili. Ale teď nevíme, v jakém smyslu. A já si myslím, že to není úplně v tom uměleckým. Takže já nevím, jestli tam při těch zájezdech, co se tam vlastně děje. Takže to nebyl brácha. Co? Ne, nic.
No, tak myslím si, že já si to teda tak jako chci vysvětlovat tím, že má pohotový humor, takže říká vtipy, což je teda pravda, hrozně rychle. Bohužel to nejde nějak zpeněžit, že bych sem s ním třeba natočila nějakou komedii, tak to on by se okamžitě zatáhnul toho krunýře a už by prostě z něho nevy to před tou kamerou, ale takhle v tom životě tak říká hodně vtipů ten můj muž, tak proto se s ním taky dá vydržet, protože jinak je taky dost cholerický a já jsem tady říkala, že my máme ten vztah jako postavený jako Kluzo a Kato, znáte je, z Růžovýho Zvony zvoní, ohluší mě. No, někdo mě volá, halo, zde šéf inspektor Kluzo. No přesně, takže... Kato. Takže on, kdykoliv já bych si mohla trošku pomyslet na nějaký jako sebevědomí nebo nějaký sebeuznání a tak dále, tak už mi skočí za krk s tím, že mě uzemní, že jsem naprosto... jako bytost, která zase si nemá nic moc o sobě myslet velkýho. Takže tohle, kdyby ten syn jako byl schopen natočit nějak, tak ono, my bychom mu asi jako ani nedělali problém, ale nevím, jestli ho to bude zajímat, no. A co on dělá takhle, kromě toho, že chodí do hospody na fotbal? No, tak tenhle ten syn, vy se mě ptáte, já jsem vám to ale řekla, před tím vysíláním, tak já to teď, já jsem hrozně v tomhle hrozná, že neumím někdy... Se jako, opakovat. Ne, já vám to řeknu, jako on studuje žurnalistiku a to jsme si řekli, že nevíme, jestli to má vůbec nějakou budoucnost, ta žurnalistika, ale... To vidíte sama tady. Ale oni tomu teď neříkají žurnalistika, říká se tomu média nebo něco takového, takhle se to jmenuje nějak jinak. Ale natočil už dokument a ten dokument je moc hezký, viděl ho váš kolega Honza Bumba, který, jeho syn taky totiž je součástí toho dokumentu, protože ten dokument je o skautském oddíle, který se rozhodne vodácky jet do Černý hory a sjíždět docela těžkou řeku Taru. A on to vlastně, tohleto jejich putování, no tohle jejich dobrodružství jako zachytil i od začátku toho, kdy oni schánějí peníze na to, protože jsou tam i děti, kteří třeba si to nemůžou dovolit, jako že by jim rodiče zaplatili. Je to docela jako vlastně finančně náročný, i když tam spějí někde pod Širákem, ale vlastně ten film mě překvapil, že se mu hrozně povedl, že v sobě má jako takovou, jak se dneska furt rozebírá, že mladí lidi jsou často třeba depresivní, nebo to, tak tohle to v sobě má najednou takovou jako radost ze života. Je to vlastně o radosti ze života. A to je hezký, to se mu opravdu povedlo zachytit, ale vlastně tím natáčením přišel o ten zážitek, že jo, což je na tom hrozný, že... Protože když točíte ten film, tak si vůbec neužíváte ničeho, jako já točím třeba v Nepálu jeden film, jezdím do Nepálu, to je nádherný, to je něco, to je země úplně jako jiných rozměrů, než je tady, a máme krásnou zemi, jo? To nechci zase, aby to vypadalo, že to jsem, nemám ráda Českou republiku, já ji mám hrozně ráda, ale jako tam... Byla jsem tam vlastně 4x a já jsem tam měla strašný nervy vždycky a vůbec jsem si toho neužívala a nejste prostě, nemáte tu možnost tam uvolnit, když jste za tou kamerou, protože máte tu zodpovědnost za to, jestli se to povede, ta věc, nebo nepovede, kterou tam máte za úkol udělat. Nebo já jsem takováhle blbá povaha, že si to tam neumím užít. Takhle. Takže i on, chudáček, a to on ještě tam byl sám, všecko si dělal sám, kameru, zvuk, takže tam furt lovil ty záběry. Ale ten film je hezký, já právě chci dneska, mám jdu na večer České televize, to by měli mladým lidem pouštět, že to je takový veselý. No. Kdyby to nechtěli v televizi, tak my mu to pustíme v rádiu. Na tom vašem serveru, jo, nějaký. Třeba. No. To se domluvíme. Teodora Remundová byla naším velmi vítaným hostem. Povídali jsme si zejména o dokumentu Ivuška. Zapomněla jsem říct, že bude mít distribuční premiéru. Nezapomněla. 26. září.